Takže čau lidi, myslíte mu dalšího videa. Dneska vám chci ukázat, jak nějakou písničku, jak stáhnout písničku z YouTube. Takže jdeme na to. Zapněte si svůj prohlížeč a napíšete YouTube, půjdete na YouTube. Potom si tam najdete, jakou písničku chcete. Pro mě to je třeba Fritz Van Gogh. Jenom a potom na to kliknete a když to budete mít takhle modrý, tak dáte Ctrl+C nebo můžete dát pravým a tam dát kopírovat. Potom si dáte novou stránku a napíšete tam YouTube MP3 a dáte Enter. Potom budete mít tohle YouTube to MP3 Convert. Máte to. Potom tady máte nějakou jinou, to je něco jiného, ale to nepotřebujete, takže dáte smazat, tady to smažete a dáte tam Ctrl+V nebo pravým a tam dáte vložit. Potom se vám objeví tohle a dáte Convert Video. Jestli to budete mít takhle zelený okolo a modrý a budete tady mít download, tak to je dobře. Jestli tam budete mít to červený a napíše vám to 20 minut, tak musíte jinou. Třeba jak na Alonem a tak. Takže dáte download, zmenšíte si už vaši tuhle věc a když se vám to stáhne, vezmete v složku, nějakou složku a tady mám už písničky. A jenom budete mít levým tlačítkem, na to budete dlouho tak držet a potom vezmete, vidíte, a mám tam ty domy a tak. A potom jenom to přiložíte do jakých chcete složky a tak. Takže tak, hop a máte to. Jak si dělat novou složku, je to úplně lehký. Zapnete si složku. Tak, zapnete si tam panové složku a dáte jenom tady takhle, na nějakou složku kliknete a tady budete mít další složku, nebo na to stažený soubory a tak. Tady budete mít tohle, na to klikněte a tady už se vám urobí ta složka. Jak se chcete jmenovat, Jan Go třeba nějak, Když se jmenujete, chcete a dáte Enter a máte ji. A potom ji jen to tak jenom sem dáte a máte ji a potom ji můžete používat. A když už máte tady takhle v té složce, jaký chcete mít ty písničky, tak jenom takhle na to zmáčknete a chvíli počkáte a potom budete mít takhle. Jestli to chcete dát na plochu, tak to jenom takhle vezmete, levým tlačítkem budete to zase držet a takhle sem a můžete se na to koukat taky. A ještě to moje nejlepší, když to chcete s tím stříhat videjka, tak můžete na to mít jakou chcete. Třeba já mám Camtasia a jenom tady sakra. A jenom tam klikněte na to bílý pravým a dáte Import Media a dáte tu složku, tam bude taková složka, dáte tu složku, jako kde máte tu písničku, klikněte a tam dáte takhle nebo nevím. Takže jestli vám takový tutoriál líbí, můžete dát like, odběr, budu mega rád, taky subscribe a já se tam loučím a zatím čau. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me, even if it's